Pět borců pořádajícího klubu Muay Thai Hodonín se představilo v sobotu při Noci bojovníků. V duelu boxerů z České republiky a Slovenska si domácí připsali 3 výhry a 2 porážky. Mnohé souboje byly napínavé od začátku do konce. V kategorii do 81 kg se dařilo Janu Babičovi z Hodonína, který zdolal 2-1 na body Igora Lulu z Bratislavy. Myslím si, že 100% na nohy. Ty kopy na tu levačku, na tu přední, na stejnou nohu, to byly opravdu kopy. Jak od koně. Českou republiku reprezentovali kromě hodonínských thaiboxerů i borci z Holešova, Bludova a Bílovce. Zpestřením byl zápas 2 slovenských boxerů a duel v K1. Magnetem byl ovšem poslední zápas, ve kterém se teprve 18-letý Jan Baldrián postavil o 14 let staršímu Andreji Kališovi z Bratislavy a suverénně duel ovládl. Já jsem si věřil, domácí atmosféra byla skvělá. Já jsem měl hodně mezinárodních utkání před tímto a soupeři byli podobně vysocí, takže jsem taktiku měl natrénovanou už dopředu a věděl jsem, co tak možná můžu čekat. Z hodonínských borců prohráli pouze bratři Mikulášovi. Oba byli ovšem handicapovaní, protože měli zdravotní problémy. Kouče Hodonína přitom těší, že město se stává líhní špičkových bojovníků a o zájemce nemá nouzi. Moc lidí, však se rodíte podívat, tam je spousty lidí a spousty talentů, jo, a nikdy, jak vám říkám, jak jsem říkal tady na začátku v ringu, nikdy nevíme, jaké bude zranění, ale největší paradox je ten, že v zranění v samotném zápase nebo samotném v tom tréninku není. Oni většinou se dějí zranění venku a je to úplně nějaké banality nebo nastýdnou, prochladnou. Tak je to bohužel. 7. ročník gala večera bojových umění ukázal velkou vyrovnanost mezi borci z České republiky a ze Slovenska. Stejně tomu bylo i v Hledišti. Hodonínská noc bojovníků totiž přilákala i početnou diváckou návštěvu od našich východních sousedů.